Yes! O můj bože, miluju Taru, ale fakt jakože zbožňuju. To se nestalo. Ne, to se nestalo, ne. Tak Franku, ty si stejně vyskakuješ, co si o sobě myslíš? Hele, podívej, já si tě tady jakhle přitáhnu. Ahoj! Vítám vás všechny u dalšího videa, dneska tady máme další video z Brawl Stars a dneska se podíváme do shopu, kde nás čeká jedna docela výhodná koupě a potom se podíváme na Taru, se kterou si dáme pár her. Pokud si dobře pamatuju, tak poslední velká hranice lajků byla 7000 a tu jste zvládli, takže pokud bychom po tohle video dali 7500 lajků, protože vím, že 8000 už je sakra hodně, k tomu se dostaneme někdy příště, tak by to bylo naprosto super, takže neváhej, běž dolů kopnout ten like. Pokud ještě nemáš, můžeš mi samozřejmě i přihlásit odběr, nebo si můžeš koupit můj merch, který najdeš pod prvním odkazem v popisku, anebo tady nahoře na kartě. Podíváme se rovnou do toho shopu, před chvílenkou jsem dotočil video s updatem. Pokud jste ho neviděl, tak ho najdete tady nahoře na kartě, protože Brawl Stars teďka docela velká spousta novinek, tam jsem to docela pěkně shrnul, tak se na to můžeš kouknout. Teďka se podíváme na tu věc, která nás tady zajímá úplně nejvíc. To je special offerka, obsahující 2 megaboxy za 80 gemů. To by se mělo údajně dvakrát vyplatit, protože jeden megabox normálně stojí 80, tady máme 2 za 80, takže moje matematické dovednosti říkají, že se to opravdu dvakrát vyplatí, takže jsem to překontroloval, je to v pohodě a jdeme si tyhle 2 megaboxy otevřít. 80 gemů je dost, ale 2 megaboxy to je prostě super nabídka. 172 coinů, 10x Bull, 15x Karl, 25x Spike, 49x Rico a Tara 58x. Úžasný. Tady je momentálně brawler, který si přeju ze všeho nejvíc. A 2 event tikety k tomu. A pak je tady druhý megabox a ten sobě má 179 coinů, 8x El Primo, 16x Spike, 30x Bull, 32x Penny a 41x Brock. Taky v pohodě čestka a jako bonus 6 event tiketů, což to už je jako docela slušný. Momentálně jich mám 1,70 a věřím, že je velice kvalitně využiju při special eventech. Stále mi tady v shopu svítí level 50 pack, který jsem ještě nekoupil a kupovat nebudu, protože se to vyplatí jenom 3x. Dobře. Vy víte, že si to koupím, ale koupím strašně kdy jindy, teď na to nemám chuť, teď nemám vůbec chuť utrácet. Jdeme si zvednout moji milovanou Taru, kupneme ji na dvojku, dokonce na trojku, takže jsme to posunuli hned takhle o 2 levely, což je paráda, protože ničení čest taky nebude trvat tak dlouho. Jdeme se pustit rovnou do solo showdownu a uvidíme, jak se mi bude dařit. Takže pokud se nemýlím, měl jsem video s openingem, to vlastně bylo celý jenom o otevírání, a potom jsem měl video o updateu, takže vlastně teďka dvě videa nebyly žádný showdowny, nebyly žádný hry. A taky jsem vám sliboval, že se kouknu na nějaký jiný mod, no, tak jsem točil ten Robo Rumble, ale jinak prostě showdown, já jsem se sem vrátil. Teď jsem dostal od Mythica docela, chtěl jsem říct od Gina. A tebe můžu zabít, ale holka, tebe zabiju. A vezmu si ten Power Cube, děkuju. Doničím tuhle tu čestku, hezky. Třetí Power Cube, tady Gene běhá. Má range jak svině, takže jako zase utíkám teďka. Nahoře Karl. Pode mnou Karl, zase to vypadá na nějakou invazi. A blíží se tu Jean a neví o mě. Neví o mě, fajtí tady s Karlem. Ty vole, já mám tak špatnou mušku, to není možný. Ale jo, povedlo se, ty brďo, jakože na tu nejbližší vzdálenost. 700 hitpointů dolů, to je docela jako slušný už. A range má samozřejmě úžasný, ale Jean, jestli bude Jean chtít, může se mě klidně přitáhnout. Nevím, proč začal fight s někým jiným, když tady má rozfajtěný o mě. Ale dobře. Tebe si otáhnu pryč, běž pryč, prosím, že to stačilo. Ono to nestačilo. Oh, oh. Ok, tak tohle to byl třeba asi tak jako pátý kill v téhle hře, netuším, ale jako třetí, čtvrtý určitě, nepočítal jsem to, ale docela jako slušný výsledek. Zbývají ještě 4 broleři, kde se flákáte, Karl tady, druhý Karl na mě jde, jako borci, fajtěte se tam spolu, jo? Ne, ona mě našla, ne, já jsem tam úplně všechno vyzabíjel a to se tam všichni vrhli na mě a stejně se mi to povedlo vyzabíjet. Máme tady 9 powercubovou Taru, máme tady 3 powercubovou Taru, myslím si, že takhle, když se tady teďka budu točit, tak se rozloučí a půjde do mlhy, nebo ne? Jo, ona chce fightit, no tak fajn, já ji teda zabiju, mě to nevadí. Jaký to chtěla, takový to má. Máme tady první místo hned v první hře showdownu. Já jsem velice spokojený. Možná teďka budu chytat trošku lehčí soupeře, kvůli tomu, že vlastně mám Taru na nízkém ranku, tak samozřejmě i moji soupeři jsou teďka nižší, takže tady možná schytám nějaký začátečníky. Ale to nevadí. Já se nepovažuji za mistra a s tou minulou hrou jsem byl velice spokojený, tak doufám, že ta moje radost jen tak nevymizí. Máme tady Franka.
Tam, jestli bude čekat za rohem, tak samozřejmě tam nepůjdu na blízko. Fajtil bych s ním jedině na dálku, takže ho tam nechám. Mortisy, jsi docela jako rychlej. Pak je tady Karl, který použil super abilitku. Tak jo. Právě jsem si úplně pokazil tu minulou hru, no. Ale jako naštěstí mám tady na dvojice, takže vlastně když jsem devátý, tak se mi přečte pohárek, takže to je úplně nádherný, protože v moment, kdy potom zapnete hru a máte třeba rank 15 na brawlerovi, tak to je pak. To je pak konec. Může vůbec Tara hitovat dvě čestky najednou? Může, ok. Nevím, jestli se to splituje, ta damage. Ale může. Může skutečně hitovat dvě čestky naraz, což je paráda. Tady máme dva parkuby. Mortise, který mu to docela jako trvá fešákovi. Spike se sem přišel podívat. Mám pocit, že toho taky trošku upravili graficky, že jo, v updateu. Ten kaktus vypadá jinak. Chytnul mě. Mně se ho podařilo zabít dřív. A ještě jsem se takhle krásně načasoval, když jsem tam přišel. Běhá tady Crow, který je docela jako slušně low, ale mám pocit, že se stihl vyhýlovat. I když Frank ho našel, takže bych si podal Franka. Nevím, ale tyjo, ten Crow, pojď vystřel na mě. Udělej něco, vystřel. Hej, nebyl ten Crow, podjedem. Neznamená to, že tam je ještě další Crow. Schoval se. Pět posledních brawlerů zbývá. Proč ješeme keříky, kdyby náhodou. Tady máme Spike dalšího. Počkat, tady někdo je, ale Karl, nazdar Kájo. Pak je tady ještě Spike, který ho jako radši nechám ještě nepokoj, protože se potřebuji dohýlovat. Teďka už se do něj klidně pustím. A chci použít svoji super abilitku, kterou ty vole jako totálně zbožňuju. Když se trefím, tak je to totálně úžasná věc. Myslnul se super abilitku, to je blbý, co? Přisaje tě to a já si tě dozabiju. Tohle Tara má tak úžasnou super abilitku, ale jako vážně, totálně silnou. A bojím se, že ten Frank se tady proplížil mezi kaktusama a je blízko. Ne, tak ne. A myslnul super abilitku, což se povedlo úplně nejlíp. A všiml jsem si, že můj mobil je opět vybitý. Já už nevím, jak se mi to vždycky povede, ale budu ho muset zase rychle zapojit do nabíječky, nebo mi to chcípne uprostřed natáčení. A to je ta nejhorší věc, která se mi může vůbec jako stát. Posledních 2600 HPček, Franku, ty si stejně vyskakuješ. Co si o sobě myslíš? Hele, podívej. Já si tady takhle přitáhnu. Ahoj! Tu máme další první místo, dalších 8 pohárků do plusu a jdeme se podívat do další hry. Pořád přemýšlím, jestli nemám tu Taru vzít do nějakého jiného game modu, ale nakonec asi zůstane u showdownu. Bow, prosím, halo, já nevím, jestli vidíte to, co já, ale... Co? Jako kdybych byl na Wi-Fině, tak OK, ale... Halo, já jsem na datech. Tohle je docela nehratelný, vidí to moji spoluhráči, tak jako já. Já ti to klidně přenechám. Hochu, tohle je nehratelný. Pořád se to nespamatovalo. Haló. Pořád se to nespamatovalo. Tohle vypadá na srandovní část. Fajn, tak jo, vypneme a zapneme data. Aha, mám zaplý data, ale nefungují. Už jo. Pane bože. Ten střed vypadá ale krásně, jakože... Tam jsou ty čestky docela slušně nakupený. Teď jsem si uvědomil, jak jsem stál u těch dvou čestek a snažil se zjistit, jestli vlastně dokážu trefit všechny najednou. Mně teď došlo, že tady útoky procházejí přes věci. Tak jo, už to vím. Už jsem si to uvědomil, hezký. Hej, jako mám 4, jo? Krásný, mám 4. A taky nemám život. Tak teď jsem si to tak luxusně dozrol. Hele, v pohodě, máme tady dole Spike'a. Kam si to valíš? Já jsem imunní. Já si myslím, že... Půjde pryč, ne, ode mě. Tak jo, nažeň mi semka. Teď zabiju ještě tebe. Jo, to se povedlo. Dobrý boje, dobrý. Počkej. Tak teď zase v klidu. My dva jsme kámoši, ty mě nemáš zabít. Ty máš jenom spolupracovat. Na blízko ho dám, to vím jistě. No dobře, zase tak jistě ne. Bože, tohle je nekonečný. Prosím, tak už se rozhodni, co chceš dělat, protože já tě tady budu takhle prohánět, jo? No tak ne, dobrý, já vlastně tady vůbec nechci bejt, já půjdu klidně pryč, já se seberu a jdu do háje, čau. Jo, jdi do těch čestek, vyplácej si všechny svoje náboje. Yes! O můj bože, miluju Taru, ale fakt jakože zbožňuju. To se nestalo. Tohle je přesně to video, který bych zasadil do Funny Moments Compilation, to je přesně ten typ. Ale já jsem si ani nevšim, že on to tam dával, já jsem tam prostě přišel úplně na pohodu, že si jdu vyzvednout svoje gemy. A pak jak už jsem v tom stál a začalo to blikat, já jsem se ani nesnažil, já jsem prostě věděl, že jsem high. Vůbec jsem se nesnažil, no. Pustíme se do těchto dvou čestek. Tak ten bow je docela jako rychlej, no. Hele, ale mohl být do háje, hele, teďka 320 HP, 390 HP. Ne! Znova. Nevypnu toto video, dokud nedám další výhru.
Každopádně, teď jsem tady docela slušně, ale borci. Ježiš. Ježiš. Co se to děje? Kluci, proberte se. Hele, takhle, já se teďka přisaju. A udělám takhle. Ne! No, tak ty Pem by se mohla zdržet návštěvy. Vůbec o ní tady nemám zájem. Dobrý, dva povrchy by jsou moje. Co tu máme dál? Čestku. Jako nikdo si ji nebude všímat? Okej, okay, tady se ještě někdo všímá nějaký jiný čestky. No, ne, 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 tady nebudu, tady nebudu. Tak, hopla. A, hopla. Hele, osmičkovej, jo? Ne, dobrý, já se s tebou vůbec prát nechci. Kámo, prosím. Proč mě všichni šikanujou? Ty, jako, co je na mě tak zvláštního? I kdybych měl nějaký duhový nick, nebo kdyby mi tryskali v ohně ze skinu, dobře, ale proč jdou všichni po mně? Žádný stres, vezmu si tady svoji čestku, půjdu se podívat nahoru, třeba tam taky nějakou najdu a vůbec nebudu fajtit s lidmi, se kterými fajtit nechci. Třeba se dostanu do top 3, ty poslední dva tam budou prát, jenom zbyde 100 HPček, já přijdu, sežeru to a vyhraju to, jo? To je taky dobrý způsob, jak můžete vyhrát. A nebo prostě přijdu a dodělám někoho, kdo si to vůbec nezasloužil. Stejně tak, jako to dělali lidi u mě, prostě se připletu do fajtu někoho jiného. OK, já jsem mrtvej. Já jsem nejlepší. A teďka jsem to strašně do... Uou, Karle! Svině hnusná! Co? Prosím! Chyba. To by mi pro dnešek už radši stačilo. Tady je skvělá brolerka, jenom já s ním vůbec neumím hrát a měl bych se s ní ještě naučit. Každopádně děkuji ti za zhlédnutí tohle z toho videa. Pokud se ti líbilo, rozhodně nezapomeň ohodnotit lajkem. Pokud chceš, můžeš samozřejmě i přihlásit odběr nebo zakoupit merch a budu jedině rád. Těším se na tebe zase u dalšího videa. Měj se krásně. Proč teďka tykám? Mějte se krásně a ahoj.